Poskrabal si Michele. Trobo. I thought all along it was me who was crazy. But it's everything. This whole thing is nuts. They've played us like fools, Rue. But if they think they're gonna get away with this, they must be crazier than I am. Takže čo zlidí, takže vítám vás konečně zase po dlouhé době na Let's Play na hru Modern Combat 5 už hodně dávno, jako myslím na kampaň. Už hodně dávno jsem natáčel tu hru a zase jsem zpátky. Po dlouhé době zase si zahrajem další part a dáme si kampaň. A dáme si tam, kde jsme skončili. Konkrétně jsme skončili tady, takže jdem na to. Takže jo, jdem na to, takže tady tohle teď musíme dělat, což nesnáším, to je to můj nejhorší zážitek tady tohle dělat. To nesnáším tady tohle, ne, tref se. Myslím si, že tohle tu misi jsem nedělal s váma. Ne, tohle tu misi jsme nedělali, takže... Jo, tohle jsme nedělali. Jej, aspoň mám nové zaměření jsem vyhrál. Tak. Jo, musím zachránit, nebo bude mission failet. Pokud jsem to dělal, tak se omlouvám, ale tohle jsem nedělal, tu misi. Pokud jo, tak se strašně omlouvám. Pokud ne, tak jsme na dobré té pozici. Ne, zabijte mě, prosím. Co tam ta píča dělá? Tam ta stáma, co je? Co tam vyvaluje? Vyvaluje se tam nebo co, ani neví ani střílet po nich, nebo já nevím co. Prostě, jsou tady sám nebo co, však je ona, jak pomáhá. Čic. Mi pomáhá nebo co? No tady jsou tři týpci a... Hop. No jsem hodil opravdu na, to, na ten správný. Headshot? Tyhle to dám sebe headshot, jo? Headshot? Nebylo nic. Headshot? Ne. A to se vezmu brokáru. Tak jdem. Tak konec. Dobře, takže víte, co dělávám jako každý den. Ne, každý den, ale prostě to dělám. Takže jo, takže půjdeme zase do menu. Tak jo, takže něco se tam otevřelo, což si dáme určitě zase. Ta blbá reklama, nestáží tady tuhle té reklamy. Tak zvuk jde, já se si myslím, že nejde. Jo, jde lidi, omlouvám se teď, že jsem tak trocha... No dáme si nové zaměření, no což je, tohle je o mnoho lepší, jako nechci jako, jo i když to zaměření jako nezlepšuje zbraň, ale zlepšuje to, aha tak to si dáme, to vypadá hezky celkem z tu zbraní, ladí to, dobře tak co je tady, tady mi taky ukazoval nějaký nový update, no nic, že bych zásobník zvětšil, jo ale já vůbec Coltem nehraju, takže pozor. Já jsem ještě žádnou misi nehrál s Glockem. Nebo vlastně s Coltem, nebo já nevím, já všude říkám Glock, i když to není Glock. Tak jo, takže dneska to asi bude možná poslední mise, protože... Co to je za zamíření? No, není to špatné, ale mohlo by to být lepší.
musím podat crunche, mohlo to být i lepší, ale tohle taky beru jako, já teď za to, já budu hrát s Glockem. Chci získat něco na zbraň, na toho Glocka, takže já budu hrát, oh, když dám, co? Když hraju s Glockem, tak mi to dá 50 XPček, tak to je jiné maso. Hej, co to je, lak? Aha, to nutrova víc XPček, jo. Jo, 20, oh, tak to je mazené teda. Já budeme hrát s Glockem. Mhm, dochází nám náboje. Hezky. Hezky. Tak, teď musíme tady tu stráčem. Laglo se to. Jo, už to jde. Proč neskusíte hrát co tu zbranice, není špatné. No, všechno. Zpátky. Naše zbraně, jak samozřejmě ta zbraně celkem je dobrá, hlavně v multiplayeru, ta opravdu celkem jako je dobrá. Chci podotknout, ježiši. Tuto jsem hodně zabil v multiplayeru týpku. Tu jsem vlastně vyhrál. To je dobrá, tu budu používat pořád. Aha, co si je tím? Omlouvám se za lagy. A jo, vlastně on říká, že když nabíjí, tak řekne, jo. Že nabíjí, no. To jsem taky zjistil teď. Jo, teď. Teď nevím proč, ale teď dávají víc XPček, už to dává za to, že už to dává 50 za headshot. Dávalo to 10, teď to dává 50. Takové divné. To prčí. Pojďte sem blíž, pojďte k tomu tak. Tak, až mám dvě náboje. No, nemám náboje, takže musím použít smůla. Já použiju brokáru, budu hrát z brokovnici. Trochu zahrát si z brokáry. Hej, omlouvám se za lagy, takové menší teď. Ale nějak by byl ne, mobil. Asi pomalý, musím vyčistit rámku a tak, musím to prostě vyčistit té. Víte, co myslím. Trochu budeme hrát s brokádou, hej. A jo, to si můj. Co teď? Aha. Zase té svině. Brokovnice samozřejmě slabší na dálku, to je asi jasné. Došlo mi ammo. Ne. WTF? No lidi. Počkáme si 30 minut, až když to, a potom, to já to tady stihnu, já tady zatím počkám těch 20 sekund, a když budu zase hrát, tak tohle doděláme a bude konec, jo, takže smůla, takže tady bude střih. Tak, jsou zpět, takže konečně zase jdem, a jo, já si vezmu tady Glocka, headshot. Yes, to předem. Pokud víte, tak tahle zbraň umí i rychle nabít. Vidíte, jak se to rychle nabíjí, protože
to je prostě dobrá zkušenost. A je nejsilnější v této hře, jako myslím mezi normálním Colty jsou nejsilnější tahle, jo. Hej, co po mně hází ty granáty, vole, vy jste sráči. Lagi, lagi. Aha. Tak jo, omlouvám se za to lagilo, opravdu je to takové divné. Tam. No dělej to. Tak. Jdem. Tak jdem. Ježiši, to laguje jak prase. A potřebuji vyléčit, desi. Já ti dám injekci, no, pichnu tě. A proč já nemůžu se pichnout, když chci vyléčit? Je divné. Dobře. No, pojď sem. Nemáme tu náboj do prčic. Kam to jdeš sem, aha. Prčic, zemřete vy sráčí. Serete mě hodně už. Já do něho tak asi dám 20 ran a on pořád žije, jo? To je to samé. Jenže že má to jiný skin a jiné zaměřování. Dobře. Kam? Aha. Ne, nestřelejte vy trotli blbý. Střelujte po mně. Nechte mě. Hej, ale... Zemři ty vítr... Kundy. Prdele, to nedám. No, dali jsme to asi, no. Nevím. Ale proč ho nepracoval tady kleček trotlve, co se jí mastí špérko, nebo co? No, aspoň, že už to máme za sebou. Fuj. Jej, můžeme pokračovat lidi, kolik máme minut? 15 minut, no tak lidi, tak to nepokračujeme. Ale ukončíme videjko, protože máme 15 minut. Nějak jsme to dokázali, jak si. Tak to by bylo stačilo této hře, takže pokud se vám líbilo, můžete nechat like, můžete nechat odběr. Teď jdu akorát teď, asi půjdu natáčet ještě jeden díl, možná natočím a vy se zatím mějte, zatím čus. Ops, ops, cicky, cicky. Cicky. Ops. Poškrábal si mi celé, troubo.